strana 3 cvičení 4 přečteme si zadání popište body tak aby zápis odpovídal barevnému znázornění mhm, tak tady to vypadá že je to o polopřímkách takže já si zase vezmu chytrý rámeček polopřímka CD tady pomocí počátečního bodu, takže to je ten první a libovolného dalšího. Čili tento bod bude bod C, protože tam je počáteční bod, to je ten první. A jak ta polopřímka běží, tak běží přes nějaký libovolný bod, to je bod D. Takže takhle by měla být ta první polopřímka a já už tohle to nepotřebuju polopřímka MN. Tady je počáteční bod a běží to takhle doleva. Takže počáteční bod M a ten libovolný bod je N. Tohle by mělo být takhle. Polopřímka RS. Tady je počáteční bod a polopřímka jde tímto směrem. Takže počáteční bod R mhm. a běží přes S. Dobře, je to tak, výborně, svítíme zeleně, takže tady v tomhle cvičení jsme si procvičili pojmenovávání polopřímek.